Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u tohoto věšteckého speciálu, který už tu jednou byl, ale to vůbec ničemu nevadí. Já jsem se ladil na to, co bych chtěl natočit, jako do sekce veškerý věštecký obsah. Přišel mi egyptský kříž Ankh, tak se na to spolu podíváme. Podíváme se na to, co karty budou chtít povědět. Žádný jiný zadání tu vlastně není. Tak. Egyptský kříž Ankh. To je výklad, který se dá objednat i u mě na webu. A to je výklad, který má určitý léčivý rozměr. To je něco, co já nezajistím. To je buď energie, která se z něj jako uvolní, anebo která se uvolní ve vás po vyslechnutí těch informací. Je to životodávající výklad. A taky trošku, že vás k něčemu popostrčí, ve smyslu jsou tam ty důtky. Jo, je tam jednak Ankh a jsou tam důtky. Já začnu tím Ankhem. A pak se rozložím důtky. No, uvidím. Ono se to tady možná vejde. No, uvidíme. Vyzkouším, uvidíme. Já si rozložím karty. Asi tak to udělám. Rozložím si karty. A pak je budu postupně obracet. Nebo... jak já to udělám? Já jsem nad tím moc nepřemýšlel. No. Ještě mám ale míchat. No vydal. Vešlo se to sem krásně všechno. Zaplať pánbu za minitarot pana Rohlíčka. Tak. Když se ptám, o čem to vlastně je, tak mi chodí: kdo by nechtěl být jako spokojený? Kdo by nechtěl, aby k němu spokojenost proudila zevnějšku? Aby kolem něj byli srdeční lidi? Aby do jeho života nevstupovali srdeční lidi? Kdo by to nechtěl? Tady centrem zájmu jsem já, potažmo vy, je každý z vás, kdo touží po určitém spokojenosti, radosti, citlivosti.
kdo touží potom, aby někdo takový vstoupil do toho života. A pravděpodobně tady někdo takový krouží. Ať už je to žena nebo muž, jo, tady to je jedno. Tady v tom obecném výkladu nebudeme přihlížet k tomu, jestli to je mužská, ženská postava. Takže ať je to žena nebo muž, seš na mladík, kdokoliv. Někdo tam je, někdo se tam vyskytuje. A chodí mi, že je blízko. A já si přeju, aby se ten vztah naplnil, uskutečnil. Ale je tam nějaké ale. Pojďme se podívat na cestu k vyřešení problému, protože je to jako problém. Je problém, že tam je to ale. No, jako být víc spokojený s tím, co mám, věřit v to, že se věci dokončí ve správný okamžik. A že se moje situace vyřeší ve správný okamžik. No ale chodí mi, že jestli je něco nějaký problém, tak to, že jste ochotni čekat. Čekat na tu osobu. Čekat na to, že ona přijde. A vy jste tam v pozici toho, kdo čeká, a neměli byste být. Vy byste si měli tvořit, a to je ta cesta k vyřešení té situace, vy byste měli si tvořit svůj plán, jako nehledě na to, že tam ten druhý je. A můj plán je, že půjdu dneska nakoupit, a pak se půjdu projít, půjdu se projít tamhle ke kostelíčku na kopec, pak to vezmu kolem rybníka, stavím se u Mařeny a od Mařeny to vezmu ještě k Pepovi a od Pepy to vezmu přes les domů. Pak si uvařím a tím si něco zakousnu a večer se budu koukat na filmy a budu asi doma. Tenhle plán já potřebuji žít a nesmím tam mít, že čekám na tohoto člověka, že přijde, že se dostaví. Jestli se má dostavit, dostaví se do toho plánu, který já mám. To znamená, jestliže mám v plánu jít nakoupit, to mě to úplně potáhne, jako abych šel nakoupit, já ho potkám u kasy. To čekání by způsobilo, že byste zablokovali tu možnost univerzu naplnit to vaše přání. Takže stát na místě se ne vždy vyplácí z tohoto důvodu, že univerzum nemá možnost poslat vám toho člověka na jedno konkrétní místo, nebo možná má. Ale víc možností dostane, když pojedete svůj plán celý. Jakože ráno tohle, v poledne tohle, pak se stavím v McDonaldu, pak tohle, pak tamto. A ten vesmír mi může toho člověka na nejpříhodnějším místě poslat do cesty. To je cesta k vyřešení vašeho problému. Pojďme se ale podívat, jaký je to teda problém. No, pojď sem. No jo, nemáte se dostatečně rádi, nebo se máte
příliš rádi, anebo až moc rádi. Teď ani nevím, co jsem všechno tak za možnosti. Jádrem problému je... Ano, už tomu rozumím lépe. Tohle to bylo nějaké naladění se na tu kartu. Jádrem problému je, že je tam něco jako takový, něco narcistního ve smyslu, já chci, aby mé potřeby byly uskutečněny hned. Proto já tady stojím. Namísto toho, abych šel podle svého plánu a žil si svůj život. Já čekám, že ten vesmír mi to doručí sem, na tohle místo a chci to teď hned. To je ten problém. Takže vlastně i vymýšlím a manipuluju ten vesmír, jak mi má splnit moje přání. To není moje úloha. V tom není žádná pokora. A ono to není tak očividný. Očividný to je v momentě... časového podmiňování. Jste někde a teď tady chcete, aby se něco stalo. A jste schopni tam stát celou dobu a čekat, až to vesmír doručí. Namísto toho, abyste to úplně pustili. A jako kdyby se, jako kdybyste vyrazili autem na dlouhý výlet a jeli si kam chtěli. A pokud vesmír chce naplnit váš záměr, tak vám ho naplní. Ale ne nutně na tom místě, v ten čas, ale třeba o 5 kilometrů dál, o 5,5 hodiny později, a třeba s jiným člověkem dokonce mi chodí říct. Někdo se tady pohybuje. Možná, že tam je i lpění na tom, kdo by to měl být. No, pojďme se podívat, jaké jsou vaše představy. No, chce se mi říct, je tady představa, že mě někdo uzná. Jakože někdo uzná moji velikost. Že někdo uzná moji hodnotu. Že někdo uzná můj přínos společnosti taky. Já se směju, protože kdo by to nechtěl, že jo? To je jasný. Přání, být respektovaný, uznavaný, ještě aby se lidi řídili tím, co říkám. Já vlastně jako si přeju ustanovovat nějaký řád, jak by to mělo být. Jako já vlastně vládnu, že jo, to je karta císaře, já vlastně vládnu a chci a přeju si vládnout a chci být aktivní. Chci víc rozhodovat. To je moje přání. Ale v tom císaři je něco utlačovatelského. A to je cítit právě tady v tom. Jo, že ten císař to vlastně jako ovlivňuje. Co ještě? Teď bych chodil jako, co bych si měl přát, jo, jako, ne, tohle to je jasný, co si přeju, ale teď mě chodí, co bych si měl přát. Jako, co by bylo lepší, kdybych jako následoval. A teď mi tahle ta karta připomíná, pán Rohlíček drží v ruce věšteckou kouli, jo? A nevím, proč se mi to spojuje s autem. Asi, že když jedete autem a máte telefon na takovém tom držáku, tak do něj očkem koukáte jako do navigace. A tady ten pan Rohlíček má tu kouli věšteckou a on taky do něj jako kouká a tvoří si představu. Ale nekouká do ní pořád, on se kouká i jako před sebe. Takže jako jedním okem být v realitě a jedním okem si dělat představy. A teď tahle ta karta je vlastně upozorněním, že
Jestli si něco přát, tak ne hned, protože tohle to není karta uskutečnění, to je karta představ. Já si můžu dělat představy, ale nesmím je podmiňovat tím, že se mají uskutečnit. Já si můžu vytvořit 100 001 představu. A pokud je nebudu podmiňovat ty představy, že se mají nutně stát kdy, kde, jak, tak v pořádku. Takže tady v tom císaři je vlastně, že já vládnu a vládnu i ve smíru, očividně, to je moje přání, jako chci být tím, a ono to není karta mága, ale vlastně chci být tím mágem, který jako tady zatočí tou holí a stane se. Tady to je, že já jsem vděčný za možnost víření mých představ. Chodí mi na co se dát ještě jako pozor. Jakože by to moje přání, ta moje představa byla vlastně přáním z něčeho utíct. Že je to přání jednoduchého úniku. A dám příklad. Budu si přát vyhrát jackpot, protože to jednoduše vyřeší všechny moje problémy. Jo, to je přesně ono. Jakože mám že to přání nesmí mít jako ten účel, že vyřeší nějaké moje starosti a potíže. Protože to je vlastně převlečený přání tohoto druhu. A jestliže toto je něco, co řešíte, tak tady na té straně se nám zobrazuje něco, co budete řešit. Takže jaký problém budete řešit v dohledné době? Že mě to nepřekvapuje. A karta síly. Budete řešit to, že jste v ringu. A že probíhá nějaký zápas. Budete to řešit. Budete řešit to, jestli vydržíte všech 10 kol, nebo kolik jich je. Budete řešit to, jestli vyhrajete, nevyhrajete. A problém se jako zdá, že do toho dáte naprosto všechno. Do všech jako momentů toho zápasu na 10 kol vkládáte maximum své energie, velké úsilí, velkou soustředěnost. To je takové jako hrocení své energie, že nepřipustíte svou slabinu, slabost, že když vstoupíte do ringu, už tam vstupujete takhle zapťatí, jako je tenhle muž, má sevřený ty zuby, já to zvládnu, já to dokážu. To je problém. A cesta k jeho vyřešení, to je vlastně jako kdyby přesný opak, protože v pětce mincí já vnímám jako oslabení. Oslabení financí, oslabení psychiky, a tohle je vlastně, tady máme pana rohlíčka z holí, on jako nepředstírá, že nemá hůl. Tadyhle byste předstírali, že hůl já přece nepotřebuju a ani byste jí neukázali, že jí máte. Tadyhle to je vlastně jakýsi problém související s tím, že nechcete ukázat svoje slabiny. Z jakéhokoliv důvodu. A to je problém. Protože pak ten ring je o tom, že skutečně přetahujete svoje síly. Vždyť
Já ve svém nastavení můžu jít a můžu ukázat, že mě bolí noha a potřebuju k tomu hůlku, abych si té noze odlehčil. No tak můžu chodit do práce, ale budu mít tu hůlku. Ano, bude mě zpomalovat a nebudu tady běhat jak srna a dělat, že mě to nebolí a večer nebudu pak brečet v posteli, že jsem se tady musel přetáhnout. Něco mi tam chodí i jako s pracovním kolektivem, že tady máme tu pětku mincí, jako pět pracovníků, pět lidí vydělávajících peníze a každý se žene za to hamte hamte vydělat co nejvíc. A mně tam chodí, že tím pokornějším postojem ve smyslu já mám tady tu šichtu a rád bych si vzal tuhle. OK, ale nebudu brát ještě další k tomu. Pokud má mi přijít ještě nějaká, tak mi přijde. Bez toho, aniž bych ji si uzurpoval sám pro sebe. Že to tady vnímám jako přetahování si jako pracovních příležitostí. Chodí mi tady i něco s takovou soutěživostí pracovní, jako kdo udělá víc. Ale je tam narušování něčeho jako kvót. Já ani nevím, jak se tomu říká. Jakože se pak znehodnotí práce druhých lidí tím, že já se deru dopředu a ukazuju, co všechno umím a jak to umím a že toho umím udělat víc a líp, ale oni pak jako kdyby tyhle ty lidi snížili příjem těm ostatním tím, že se snaží být nejlepší. Protože vlastně nastavují nový standard. Je to jako skoupí pozemků. Jo? Město koupí, to se teď stalo v Turnově, koupí pozemek za nějakou cenu a tím automaticky stanoví hodnotu pozemků v celé té oblasti. Takže do té doby, co stál pozemek, já nevím, plácnu milion, tak teď stojí tři. Jo, ale tady to je vstažený hlavně jako k té práci těch lidí. Takže doteďka ty lidi dostávali stovku za hodinu a díky mně budou dostávat jenom 50. Když budu protlačovat tuhle energii. Ale hlavně si sám ještě podříznu větev. Takže to je vlastně jako dvousečná zbraň, co držím v ruce, jenom si to neuvědomuju. Tady to je ještě ale zejména zajímavé ve spojitosti s tím zdravím, že tady jako kdyby přetahoval, jako kdybych přetahoval svoje zdraví. Ukazuju všem, jak jsem silný a dojíždím na to zdravotně. To zvládnu a pak se ukáže, že ne. Cesta k vyřešení problému je připustit všechny svoje slabiny ještě dřív, než do toho vstoupím. A znělo by to v praxi asi takhle. Dobře, já do toho podniku s tebou vstoupím, ale chci, aby si věděl, že nejsem v optimální kondici. Tadyhle splácím dluh. Zdravotně jsem na tom tak, že mě bolí zuby každý druhý den večer. Nemůžu moc běhat, že mě bolí v bedrech a potřebuju hodně odpočívat v práci. Tak si ještě procit, než se mnou půjdeš do spolupráce, jestli ti to pak nebude vadit, až najednou přestaneme stíhat, zvládat tohle, tohle, tohle. Jakoby víc upřímně zhodnocovat svůj fyzický stav. I finanční, i psychický. Ještě jeden příklad, chodí mi tohle. Ano, rád s tebou půjdu do vztahu, ale jenom ti chci říct, že cítím rezervu u sebe tady. Už jsem dlouho ve vztahu nebyl a nevím, jestli dokážu být věrný. A zkus si ještě procítit, jestli ti to nebude vadit, až se to stane třeba.
A neříkáte to proto, abyste si otevřeli cestu k nevěře, ale vyjadřujete pochybnost, protože znáte sami sebe. Třeba například. Jo? Tak. Já se na to naladím. To je hodně zajímavé, že se tady mění ty pozice, jo? Že egyptský kříž Ankh má jakoby pevný pozice a mě se tady jakoby mění, jo? Že ano, karty jsou na pevných pozicích, ale význam pevných pozic se mi mění. No, takže co dál? Mně tady chodí, že jsou možný zdroje podpory. A ukazuje se tady na... jako přátelství. Na oslavy. Spolu s přáteli třeba. A přijde mi, že tam já můžu čerpat jako energii. Že k ničemu jinému to sloužit nemusí, než k tomu, že já se v té společnosti přátel uvolním, zbavím se stresu. Že to vlastně tohle splní ten účel. Jo, že ta oslava není není to o tom, že já jdu oslava. Je taky o to, že se zbavím nějakého stresu, který spolu sebou jako nosím po té cestě. Jo, tady v tom očku té soutěživosti, tam je poměrně dost stresující energie. A v tom, že si chci nějaké věci vynutit. A tady to všechno najednou pustím. Tohle by mohlo být třeba, když si to teď stáhnu na korejskou kulturu, nevím, proč mi to tam chodí, a po práci jdou všichni na karaoke. Jo, a tam se zbaví stresu. Tam se uvolní, tam se vyspívají. No, což my víme, že teď není úplně nejlepší podle našeho ministra, ale... Jo, tady ta energie, uvolnění, zábava mi pomáhá zbavit se svého stresu. Že to je i víc jako duchovní, než si dokážu představit. Jo, že v tom vidím něco pozemského, možná i přízemního, a přesto se tam dějou ty duchovní zákonitosti akorát pod nohama, já to nevidím. Tady tu kartu já vnímám jako kámen, o který můžu zakopnout. No jasně. Můžu zakopnout a spadnout do hrobu, že jo. Tohle to je karta nemoci. A tady mi to vlastně navazuje k těmhle s těm dvěma kartám. Jako nepřetížit se, nepřepracovat se a neskončit jako v nemocnici, když to takhle řeknu. Neskončit... jako vyčerpaný, unavený. Ten soud v podstatě není špatná karta. Ale na té pozici toho zakopnutí nic moc, jako. Soud může být taky věci úsudku. Můžu zakopnout o svůj úsudek. A jsme zase znovu na začátku. Nebo na začátku. To je nějaká blízká budoucnost, jo. Nějaký nadcházející problém, který je už za dveřma. Přeceňuju svoje zdravotní schopnosti, nebo přeceňuju svoje zdraví a dojíždím na to velmi rychle, velmi záhy. Základní stavební kámen této situace, a to je hodně zajímavé. Rytíř kalichů a král kalichů.
O čem to je? A základní stavební situace? Jako základní stavební kámen? Je to povýšení ještě toho všeho, jako o to, že tady si to jako užívám, raduju se, chci být spokojený a tady už to je jako zákon. To je můj zákon, být spokojený. A tak je mým zákonem to, aby se někdo takový v mém okolí objevil. A protože jsem duchovně dospělý, můj zákon se stává skutečností. A ještě mi chodí, že vlastně celé to tělo toho Nilského kříže je o odpovědnosti sama za sebe. Tady mi chodí jako možné zdroje podpory. Máme tady mága, jak nám jde krásně do kříže k tomu císařovi. Ale mák je obráceně. A chodí mi, že je obráceně znamená jen to, že možné zdroje podpory můžou ležet v rukou mých přátel, kteří podnikají. Nebo v jejich horečné činnosti. Mně tady chodí, že možný zdroj podpory je to, když něco deleguji na druhé. A pozor, může to být i v duchu. Můžete žít sami. A už jenom ta představa, že tak mi pejska pohlídá maminka. Nebo ach mi děti pohlídá maminka. Nebo už jenom to, že v duchu tomu vytvořím prostor, mi dává úlevu. A jako skutečné zdroje podpory máme tady kartu nemocnice tentokrát. A chodí mi to tak pomenovat. Skutečný zdroj podpory je nemocnice. Je zdravotnictví. Soud, zakopnu letím do hrobu. Podpora nemocnice, vyléčení, uzdravení. Takže to téma zdraví tady je hodně jako silně. A v těle Nilského kříže, když se na to podíváme, máme karty, které ukazují hrob. Dvě. Tady v rohu dole, spoza náhrobního kamene vykukuje duch, duše, která pak tady ascenduje nahoru. A pak tady máme tento hrob. Tento hrob, k němuž míří ti dva. A to zakopnutí je tady skutečně jako, že z hrobu ascenduji. Tadyhle máme archanděla, rohlíčků, zdravotníka, má ten kříž. Jo. Kříž, který mě směřuje vlastně k nemocnici. K uzdravení. Velekněz, mák, císař, soud, to jsou hodně velké jako karty, jako ve smyslu, ano, je to velká arkána, ale jsou hodně autoritativní. A pak je ještě u té nemocnice zajímavé, když se na to podíváme, že velekněz a ta pana Rolíčka jsem vytvořil ještě, když nebyl koronavirus, ale velekněz je oblečený do skafandru. Ve smyslu do nějakých obleků ochranných. A chrání tím tu velekněžku s dítětem, nebo císařovnu s dítětem, přeberte si to, jak chcete. Takže tady je skutečně jako odkaz ke koronavirový nákaze. Nicméně my tady nehovoříme o koronaviru, my tady hovoříme o postoji ke svému zdraví. Nilský kříž, kříž života. Co máte za sebou? No. Hodně zajímavý je, že tak, jak tady čekáte, že se něco naplní, stane, tak vlastně už se to naplnilo, stalo. Ale vy děláte jako kdyby... Ne, jako kdyby se to nestalo.
To pozitivní z toho, že se to stalo, je, že vás to částečně osvobodilo. Částečně vás to dostalo ze samoty, i když tady se to spíš vztahuje jako k sexualitě. Díky sexualitě jste se dostali jako ze skořápky samoty. Asi se tady součástí toho naplnění stalo nějaké sexuální dobrodružství. A to, co je negativní na tom, je, že se tu vydali nemalé peníze do toho, co se uskutečnilo. Nemalé peníze. To, co se blíží, no, tady mi to zase koresponduje s tou nemocnicí. Jedno zkažené jablko nakazí hnilobou dalšího, takže tady bych si opravdu dával pozor, ty, co se týká zdraví. Nezamýšlel jsem teda ten výklad jako na zdraví, ale očividně se tady toho v tom zdraví bude dít hodně a tady ta nákaza jako je a pan Rohlíček přebírá jablka. Schnilý, vyhazuje, zlatý, ponechává. A teď mi to chodí jako, že to je skutečně jako nemocný zdraví. A pan Rohlíček se vybírá zdraví samozřejmě, jo, ale tady teď jakoby mám pod tou kartou pocit, že ta spokojenost může být u mě taky díky tomu, že někdo jiný pečuje, stará se, chrání. No, chrání, říkám, máme tady kartu s kondomem, já to, jak to jako vždycky říkám, ochrana tu je. To je to pozitivní, jo, ochrana, kondomy, roušky, cokoliv, co funguje jako ochrana. To je to pozitivní na tom. To je zábava, ale je spojená s ochranou. A znovu mě to vrací i k tomu sexuálnímu zdraví. No a to, co není jako úplně pozitivní na té budoucnosti, no tak to tady je náhlý konec, to jsou náhlá úmrtí. A já můžu být pod ochranou, ale třeba ostatní ne. A tady vyloženě mi to skutečně jakoby vede k tomu, že nás čeká období, kdy každému někdo zemře. Možná to teď říkám drsně, ale víte, jak to myslím, jo? Že za chvíli nebude někdo, za chvíli nebude snad nikdo v rodině, komu by někdo nezemřel. Jo, že to teď bude jak to mám říct, že to bude součástí toho života víc než dřív. To jsou náhlý konce. Tak jako dříve, třeba v 80. letech v gay komunitě nebyl nikdo, komu by někdo neumřel. Jo, tak teď to je jakoby virově sice někde jinde, ale je to vlastně to samý. Jak přes kopírák. A taky mi chodí, že se budu muset rozhodovat o tom, co zakončím. Rychle, jako. Což taky nebude úplně jednoduchý. Ale mým cílem bude ochránit přátelé, rodinu. Ne je zatahovat do větších a větších průserů.
Pojďme se podívat na odrazový můstek. Odrazový můstek, máme tady páže mečů, nestojí na nás, stojí na někom mladším. Na někom inspirativnějším ve smyslu volnomyšlenkářství, jakože ten člověk se nebude na nic vázat a bude jenom házet nápady do placu. A na něm to vlastně nějakým způsobem stojí, jo, na tom, že není svázaný strachem, povinnostma, závazkama. A pak mi chodí, bude to stát na dětech. Je zajímavý, že sám sebe, tady každý, kdo poslouchá tenhle výklad, a znovu se to vrací tady k té trojici, jo. Královna kalichů je karta spokojenosti. V ženské energii. Ale dobře, je zajímavé, že takhle vy vidíte sami sebe jako velmi spokojený, citlivý, vnímavý, ale jako druzí. Vás vnímají úplně jako vyčerpaný, hotový, zlomený, přepracovaný. A vy? Pohoda. Mně přijde, že tohle to je. A já si to zapíšu. Protože bych pak zapomněl to správné slovo. Tohle je výklad předstírání. Výklad předstírání. Předstírám sám před sebou, že jsem zdravý, silný, že se mě něco netýká, ale druzí o to víc o mě mají obavy. Přebírají za mě odpovědnost, protože já odpovědný nejsem. Nechovám se odpovědně. Jsem vyžadující, přetahuju svoje síly, svoje energie. Možná si hraju i na Samaritána, namísto toho, abych byl obezřetnější a víc se chránil. A řídím se vlastně tak do jakéhosi problému. Co si myslíte, že je problém? Ukazuje tato karta. Myslíte si, že je problém být zavřený doma a radovat se doma? Myslíte si, že omezení je problém? I když, jak je vidět, můžeme to pomenovat jako karanténu, jo? Můžeme to pomenovat jako karanténu, pan Rolíček si hraje zavřený v přesýpacích hodinách. A můžu to vidět jako problém, tu karanténu, ale je vidět, že je podřízena mírnosti, nikoli v útlaku. A to je váš domnělý problém, jo, že budu zavřený doma. Co budu dělat? Já chudinka. Co je skutečný problém? Je touha po cestování, po změnách, po změně práce, po změně bydlení, po přemístění se někam jinam. Problém je touha zasáhnout nějaký cíl, dosáhnout nějaké mety. Problém je, já teď anglický slovo koky, být jako, jak se to řekne česky? Problémem je být tím jedním kohoutem na hnojišti prostě. Jako já jsem king. To je problém. Dokázat si, že jsem silný, odolný, že věci zvládnu,
že zařídím, že jsem nepostradatelný. A trošku to přeháním, ale ono se to trošku jako... Já to přeháním v tom smyslu, že v tom reálném životě to bude jako uhlazenější. Je to jako, budete umět dobře obhájit a dobře všem vysvětlit, jako jak bude to znít, že to je přece skvělý záměr. No, dobrý. Co problém není, je být doma. A je být zavřený. Není to problém podle karet. Čeho se bojíte? Snad, že byste v tom všem mohli být jako spokojený. V tom všem, co se jako děje. Nehledě na to, co se děje. Další cesta. Další cesta k tomu dosáhnout stejného výsledku je cesta rozloučení. Tady je i obava s někým zůstat. Jestli to spolu vydržíme, tak to rovnou zabalím. Další cesta je i cesta jako pohřebních rituálů. Další cesta je, když budu neopatrný a budu si nabíhat do rizik. Další cesta je vyprovodit někoho, kdo zemřel. Kratší cesta je dát něčemu novému život. Další něco zakončit. Kratší něčemu novému dát život. A dítě. Možná tady je touha počít nějaké dítě s někým. A kratší cesta může být ale také cesta tvořivosti. Začnu být tvořivější, flexibilnější, uvolněnější, radostnější, vděčnější. A tady hledám takhle na každé straně výkladu stojí císaře císařovna. Přestanu být tak autoritářský a budu víc pečující. Víc budu pečovat, než určovat, řídit. Domáhat se. A výsledek, bez ohledu na to, kterou cestu zvolím, je cesta online, mimochodem. Karta světa je karta www. Jo? A výsledek je ve světě, doslova ve světě. Toto se netýká jenom mě, nás tady, to se týká světa. Výsledek je, respektive bude, to, co se změní ve světě. A pak v tomto spojení kratší, delší cesta. Pan Rohlíček se rodí skrz joní císařovny do světa. Takže to je karta v tom smyslu dát nový život. A ve spojení s touto kartou je to, že v peci pro mrtvé spaluji a duše transcenduje do jiného světa, do jiné dimenze.
Takže byť je to stejný výsledek, přesto je to jiné. Tady to jde do smrti, tady to jde do života. Ale chodí mi říct, že je to jedno a to samé. Smrt a život je jenom posouzení. Tady to je vlastně rovnítko. Není smrt a život. Je smrživot. Dává vám to logiku? Život je i smrt. Smrt je taky život. A krásně se to tady v těch kartách jako vylouplo. Takže jestli o něčem to je, tak je to o přijetí strachu ze smrti. Protože strach ze smrti je to, co předstíráte, že nemáte. Tak. No a já se budu těšit zase někdy příště naslyšenou. Mějte se krásně. Pa, pa.